Vítejte u dnešního videa. V tomhle videu, dámy a pánové, jsme našli stránku, kde jsou úplně extrémně dobrý otázky na Would You Rather, neboli co by spíš. Aha. A zahrajeme se to s váma dneska. Mega se na tohle těším, ale nebudeme to okecávat a jdeme rovnou na to. Spouštím počítač, bang. Tak jsi připravená? Au. Jo, ještě špatně. Dobrý, love you. Spustíš to? No. Otázka číslo 1. Vždycky uvíznout v zácpě, nebo mít vždycky příšerný internet. No vzhledem k tomu, co děláme, tak pro nás by byl větší problém asi ten příšerný internet. Spíš takže... jakoby, když potřebuješ někam dojet jako na čas, tak no musel bys počítat s tím, že jakoby ti to bude prostě trvat dlouho. No ale představ si, že tohleto video bys uploadovala na YouTube třeba 6 hodin. No ne, já bych dala určitě vždycky uvíznout v zácpě. Aspoň můžeš poslouchat nějaký podcast, díl nebo něco. Právě, dávám. 58%. Takže 58% lidí s náma souhlasí. Další. Žít 100 let nebo 100 let v budoucnosti. Že buď se dožiješ 100 let, no. A nebo nejspíš jakoby žít to, jak seš teďka normálně, ale za 100 let. Já bych radši se dožil 100 teda. Jo, já taky určitě. Oh, vidíte to? Víc lidí by to. Další otázka. Být vždy sexy? Oh. Být vždycky v zimě? Co to je za otázka? Jsme mi natvrdlí, nebo ta otázka je nějak úplně divně položená. Být vždy sexy nebo být vždycky v zimě, tak asi logicky chce být víc sexy, že jo? To bude třeba podle mě 100%. Co? To je podle mě nějaká špatná ta tam. Nevadí, jdeme dál na nějakou smysluplnější otázku. Zlato, radši by se zbavila se všech špatných řidičů na silnici, no. velmi dobrá, uh-huh. Nebo už nikdy nemuset čekat ve frontě v obchodě. Zbavit se všech 100%. Špatných řidičů na silnici, 100%, protože ty už zavinili tolik zbytečných bouraček, že Hlavně jak fronta v obchodě tě neohrožuje na životě nějakým způsobem, že? Takže 100%, to podle mě bude 100% a nula, jako nebo? Nemyslím si, že 100, ale hodně. Co? Kdo to odpovídá na ty otázky? Další otázka. Uvíznout na porouchaném lyžařském vleku nebo v rozbitém výtahu lyžařském vleku? Asi, abys nebyla uzavřená v jedné místnosti. Já totiž mám klaustrofobii trošku, takže já bych se úplně zbláznila z toho. Tohle nám dejte vědět schválně do komentářů, co byste si vybrali vy, protože to je hodně, jakoby záleží jako na lidech. Ale já bych dal taky lenovku. Jenom, že já mám i trošku strach z výšky. Takže jakoby to záleží mega na, jako na tom, čeho se bojíte víc nebo tak, ale já bych asi se fakt víc bála v tom výtahu. Tak dáme vlek. Já bych dala vlek. Dejme vlek. No, já si myslím. O trošku. Jako. Proto mě zajímá váš názor na tohle. Mluvit plynně všemi jazyky, nebo umí hrát na všechny hudební nástroje, jazyky. Umět plynně všechny totálně jazyky. To bylo hodně hustý. Představte si, byste přijeli do kterýkoliv úplně random země na světě a uměli byste ten zdejší jazyk rovnou tam prostě. A hlavně vždycky by si rozuměla jakoby... Všemu. Jo. Mě by třeba hrozně zajímalo, já jsem slyšela několikrát od lidí, co umějí čínsky nebo japonsky a chodí na nechty, tak oni hrozně často pomlouvají ty lidi, co tam jsou na nechtech. Jako jak si povídají takhle potichu mezi sebou. A oni často prý pomlouvají jako by ty lidi, co tam jsou na nechtech. A mě by hrozně zajímalo, jako co říkají. A třeba přesně oni nevědí, že vy jim rozumíte, takže se tam sednete a pak posloucháte, jako by, co o tom říkají. Tak to je hodně praktický. Tak to by mě mega zajímalo třeba. To podle mě dá mega víc lidí. Jakoby jo, 100%. Hrát na všechny hudební nástroje je stejně k prdu, protože jakoby nebudeš hrát na všechny. No právě. Jakoby. Jako jsme divní, nebo? Nebo jako mít vždycky kamínek v botě nebo mít vždycky řasu v oku. Tak to je úplně Ježiši nejhorší oboje tyhle ty věci. Zrovna dneska jsem měla kamínek v botě třeba hodinu, než jsem ho vyklepala. A nemilý. Nemilý, ale jsem asi pro kamínek v botě. Já 100% jsem pro kamínek, já nesnáším, když mám řasu v oku. Mně se teďka stalo minulý víkend to, že mi něco spadlo do oka, právě možná řasa, a měl jsem reálně půlku dne, jsem byl takhle. A prostě to ani nevidíš, jako nejlepší, víc, když máte pak úplně takhle to oko nateklý, úplně když tam něco furt hledáte a šťouráte, tam to mě právě úplně nejvíc. Takže jsem za kamínek teda. Přesně tak, já určitě. Pojďme. 54%. No, souhlasím. Ano, souhlasím. Na tomhle se shodneme. Mít vysoký plat v práci, kterou nenávidíte a mít nízký plat v práci, kterou milujete. Mít nízký plat v práci, kterou milujete. Já si to prostě. No, jakoby zvažoval bych to, třeba v situaci, že by to bylo na chvíli. No tak to tady ale nemáš, jako musel by ses rozhodnout prostě na celou dobu. Jako na furt. No asi jo, a furt je lepší, aby si byl šťastný. Jakoby. To jo, ale jakoby kdyby vydělával třeba hodně, tak pak můžeš být jako víc třeba happy mimo tu práci. To jo, no, to je třeba otázka. Můžeš jakoby vzít někam jakoby, rodinu, nebo... Pak můžeš dát výpověď, že jo? No teď tak to myslím právě, že by to bylo na, jako ne na celý život. Nebo to, jestli to nemyslej, tak, jako takhle. Záleží co dál, protože já si myslím, že lidi, co tohle to dělali, tak by radši dali těch víc peněz a práci, kterou nemají rádi.
Myslím si, že to bude víc procent, než to druhý. Jako protože bohužel lidi preferují víc peníze než štěstí v dnešní době třeba. Což je strašný. Právě. Ale vem si, že v práci jsi 8 hodin. To jakoby je snad ještě víc než ten to čas, budeš který máš. Jako 8 hodin. Chápeš, máš mimo ten čas, co máš mimo práci, tak je ještě menší než v té práci. A tohle vem si, je... že děláš třeba, já nevím, něco, co tě úplně vytáčí, jako. Tak by se z toho zbláznil. Tohle je tak specifická a složitá otázka. Že jakoby nevím, jak odpovědět, ale asi jakoby dala, fakt dát to, co milujete. Já bych dala nízký plat. Napište nám do komentářů, co byste dali vy. Tohle mě tady fakt zajímáváš. Jako, takže dáváme nízký plat a práci, kterou milujete. Za dala. Nás, ale myslím si, že víc bude v tom druhém. Nejlepší je mít práci, která vás baví a máte z ní hodně peněz. Kde je možnost C tady? Jo, ne, asi, přesně. Takže dávám tohle. Vidíš, víc lidí to, ale ne o tolik. Zajímavý. Vlastnit 10 štěňat nebo 10 koťat. Štěňat. Já jsem na psi spíš, takže psi. Ale to mě zajímá. A to hodně lidí je víc na psi. Ježíš, napište mi, co byste vydali. Umět odezírat zertu nebo znát znakovou řeč. Já znakovou znát řeč. Znakovou řeč. To je jasný. Já jsem několikrát přemýšlela, že bych se to chtěla naučit. Protože to bude hrozně těžký, ale... je to mega těžký, ještě pro lidi, kteří jsou zvyklí mluvit, tak pak je pro tebe hrozně těžký to nevyjádřit jako slovama, prej, ale já hrozně obdivuju lidi, co to umějí. Koukáš, že my jsme dokončili všechny otázky už. Tak dáme pánové, když nám došly otázky, tak nás napadlo něco. A to je, že ještě každý může podat jakoby jednu otázku tomu druhému, kterou si vymyslíme. Oh, okay. Takže si to vymysli, já si taky vymyslím a podáme si navzájem otázku, jo? Mm-hmm. Já jsem vymyslel úplně geniální otázku, tak za to. Moje otázka zní, a vy odpovídejte do komentářů taky. Radši by si mohla jezdit nejrychlejc všude nejpomalejším autě na světě, a nebo že by si mohla jezdit jenom pomalu nejrychlejším autem na světě. Takže bys měla nejpomalejší auto, ale mohla by si s ním jezdit jak chceš, ale jelo by třeba, nevím, 50, a nebo mít nějaký auto, který jede... nevím, 300, 400, třeba Lambo, ale mohla by si s ním jet třeba jenom 10 km za hodinu. Lambo, 100% Lambo. A jezdí s ním 10? Klidně. Ty bys jela všude hrozně dlouho. No ale, tak bych ho pak prodala a koupila bych si prostě... To nemůžeš, to se nepočítá. Prostě bys buď mohla jezdit nejpomalejším autě, jak chceš, anebo nejrychlejším, a ale jako mega pomalu. Nejpomalejc jako 10, jo? 10. Dám nejpomalejc 10 a tím... No, tak... Sakra. No tak v tom případě asi fakt jako... Nejpomalejší. No asi jo. Protože bych se nikdy nedostala jakoby no. Když běžeš 10, tak to je skoro chůze. Tak kdybys běžela trošku. Ježiš, to je mega těžká otázka, tak to fakt nevím jakože. Já bych dal asi nejpomalejší auto na světě taky, a moc jezdit aspoň 50, než jakoby jezdí nejrychlejším. Jde o to, jestli nejpomalejší auto na světě jako pojede vůbec 50, víš? Dobrá. Jestli jako... Jo, prostě, že to zvládne to. Jo, dobře. Tak asi nejpomalejší. A teď já ještě. To jsem dobře vymyslel, co? To je mega dobře. Jsem se v tom zamotal, ale jakoby víte, jo, jak jsem to myslel. Já taky musím ještě teďka vymyslet nějakou. Tak za to mám mega dobrou. Mm-hmm. O cestování, jo? Buď bys mohl letadlem jezdit už celý život biznesem, mm-hmm, ale s přestupama, jakože vždycky, když si bys chtěl někam jet, třeba do Ameriky, tak bys měl třeba 3-4 přestupy, a nebo vždycky jenom jezdit economy class, ale jakoby z Prahy klidně do Ameriky, jako v jednom kuse, já nevím, jestli se vůbec tak lítá, ale jakoby prostě by tak bylo. Tak byla. Buď prostě nasedneš do letadla a jsi v Americe, a nebo budeš mít spoustu přestupů, ale budeš lítat biznesem. To je taky hodně spekulativní otázka. Přece kdybych měl let, který standardně trvá třeba 2 hodiny, tak bych stejně měl přestupy. Jo, stejně kdybych letěl do přestupy. Londýna třeba, stejně bys měl tak bych přestupy. Musel přestupovat taky někde. No asi tím bez přestupů. Kdybych měl přímák všude někam, tak jako ty nejdelší přímé lety, tak mají kolik hodin? Jako? Třeba díly podle mě jak 12 třeba to asi nepoletí. A prostě, že si sedneš a seš tam, takže jakoby... Furt budeš mít pohodlí v tom letadle sice, ale potom ten přestup... Ale je pravda, že ti to zabere hodně času, no. Právě. To reálně poletíš místo 2 hodin, poletíš 20. Já sama nevím, jakoby, co bych si vybrala, ale asi taky ekonomy, no. Napište do komentářů. Takže to by bylo pro dnešek všechno, napište nám, jestli se vám tenhle ten koncept líbil, mě to mega bavilo. Já taky. A na příště bych si klidně mohla vymyslet další otázky, protože si myslím, že bych... My to uděláme sami, protože tady nám dojdou otázky vždycky, tak my si to vymyslíme sami nějak. A já si myslím, že stejně vymyslíme lepší. Já když se nad tím zamyslím, tak si myslím, že by mě napadlo hodně otázek. Mě taky. My jsme totiž ty otázky vymysleli tady z té nástěnky snů, takže jo. Vidíte, co všechno vám nástěnka snů může přinést. Proto je důležitý jí mít, že jo? Přesně tak, proto mě napadl ten business. A já tady koukám na Lambo, někde na Bentley, na Géčko, takže mě to napadlo taky tamhle přesto. Takže děkujeme, že jste na dnešní video koukali, nezapomeňte dát like a odběr na tohleto video. A zvoneček, ať vám neutečí žádný video. A vidíme se u dalšího videa. Zase příště.
Tak se mějte krásně, čau, ves, čau, ahoj, čau.